Většinou sem přijedu autem a s hůlkama nebo s berlema dojdu sem a tady se dá dělat cokoliv. Vlastně s vršekem těla prakticky všechno, zhyby, přitahy široké, kliky na bradlech, jakékoliv cviky si tady vymyslíš, na břicho. Na nohy tady sice moc nejen, ale dá se taky, jo, cvičit s vlastní váhou. Před každým cvičením je dobrý stretching, protáhnout se, aby nedošlo ke zranění posledně mého tricepsového svalu, který jsem si utrhnul. Takže jsme teďka v Třinci na workoutovém hřišti tady za halou Stars. Je to tady nově asi 2 roky postaveno, 3 roky nevím přesně teďka. A znamená to především únik, když je všechno zavřené, jako přes ten koronavirus, tak tady to bylo vždycky přístupné. Takže nebyl problém kdykoliv ráno, odpoledne, večer tady zajít, tady není problém, že? Jestli člověk nebojí, tak i v noci. Dá se tady cvičit kdykoliv. Jak jsem se připravil na svůj první běh Agel, 8,5 km, těšinskou smyčku, tak jsem tady chodil ve 4 hodiny ráno trénovat pravidelně a potom běhat na stadion 6 týdnů, abych to zvládnul, tak osmičku zaběhnout. Sport je znamená především vybíjení stresu, který se nahromadí za celý den. Čili mě to vyklidní, cítím se líp, vybaví se endorfiny a je mi fajn. Cítím se úplně super, jak se tak rozhýbu a v takové pěkné počasí, i když chodím s berlema a špatně se mi chodí, tak se tak rozhýbu, tak si úplně cítím úplně super, jako zdravý člověk, hlavně spokojený. Jak jsem nastoupil na základní školu, tak jsem začal hrát hokej. Tam mi to moc nešlo, no tak počase jsem mě líbila kulturistika. Jenom, že tam nebrali až od 15, tak jsem si říkal, tak půjdu na těch 5 let. Do spírání, tam brali od 10 let, mě bylo 11, jak jsem začal se sportem spírání, no a nakonec jsem u toho zůstal. Teď se ti bude cvičit záda, přitahy, je taková demonstrace přitahů před tomu, kdy jsem to dělal s činkou, teď to dělám obraceně s vlastní váhou, no. Je to stejně zatěžující, pokud to člověk dělá dobře. Takže jdeme na to. Pro můj zdravotní stav je cvičení nebo jakákoliv pohybová aktivita velmi důležitá. A to ze dvou důvodů. Za prvé, z hlediska psychického stavu, to je při cvičení se vylučují endorfiny, to jsou hormony štěstí, tak jako při sexu. A za druhé, hlavně z hlediska stavu falové stuchlosti. Protože jsem přesvědčený o tom, že když co se nepoužívá, odumírá. A jelikož toho Parkinsona, kde je ta svalová stuhlost výrazná, tak je třeba používat ty svalové vlákna, to svalové ústrojí čím nejčastěji, pokud to možno jde. Takže se snažím ho soustředit se na ten sval, abych ho procítil, prokrvil. Mým cílem už není zvedat velké váhy, ale spíš se hýbat. Jako tak. Snažím se cvičit každý den, zejména začátek dne, začínám ráno, když se uvolňuju, jsem to svalovou stuhlost, tak dělám stretching, případně si zajezdím na orbitreku, no a potom odpoledne nebo v podvečerních hodinách klasické cvičení s vlastní váhou, co zvládnu. Teď zvládnu víceméně všechno, ale s daleko menší zatěží a menší intenzitou, protože se rychleji unavím, ale dá se, když se chce, tak to jde. Kdo mě viděl s berlema, tak si asi řekne, to je blázen, se skakat přišel, lidi nemůže chodit. Ale věřím tomu, že to dneska dám. Víceméně už se řídím podle toho, co mi říká tělo. Tělo mi řekne, dost, to už nezvládneš, takže jdu tak, pokud to zvládnu.
hlavně abych se nezranil. Život je krásně za jakýkoliv situace. Všechno je úhel pohledu. No cože, nemůžu chodit berle, mám tak poradit, chodit. Poradím, cvičit tak ještě poradím, tak to ještě tak špatné není. Až už to nebudu poradit, no tak to už bude zle. Ale to se Bohu dá, asi nikdy nestane, to nedopustím.